Dobrý den, ahoj. Srdečně vás vítám u dalšího videa Štěvnaté slidy. Mé jméno je Jakub Šafránek a dneska bych vám chtěl pomoct s tím, jak se připravit na nějaké téma, které dostanete nebo si jste si sami vybrali. Někdy dostanete, ať už od šéfa, od team leadera, téma, které nějaké prezentace, které vám třeba nemusí úplně sednout, nebo jste to v životě nedělali a nemáte tucha, jak vůbec k tomu přistoupit, nebo si vymyslíte nějakou novou prezentaci, ať už na konferenci, nějaký workshop, školení, co děláte a potřebujete ty vůbec jako z toho nápadu se dostat nějakého tvé prezentaci. Co s tím? Jak mám ty nápady uspořádat? Jak mám z těch pár myšlenek, co vůbec mám vytvořit už hotovou prezentaci, slidy, potom tam stát, tím lidem prezentovat? V první řadě si udělejte brainstorming a zkuste si napsat všechno, co vás tomu danému tématu napadne. Znamená, vezměte si tušku, papír a zkuste si napsat 20-30 věcí, co vás danému tématu napadne. Úplně všechno. Stopněte si to na mobil, dejte tomu 5 minut a zkuste si napsat úplně všechno. Potom, když už tyhle témata budete mít, tak zkuste si najít jádro prezentace. V tom jsme se na jádro prezentace už jsme se dívali v předcházejících videích. Je to jednoduše, jsou to jednoduché odpovědi na dvě otázky. To znamená, co by si ty lidé měli odnést z té prezentace? Jinými slovy, kdyby si zapamatovali jenom jednu jedinou věc, co by to bylo? A proč je to důležité? To je ta druhá otázka, která vás dovede hledání těch důvodů a osekávání toho, aby ta prezentace se držela jednoho tématu. To jádro vám bude vytvářet struktury té prezentace a brainstorming vám pomůže mít tu hmotu, mít tam vůbec co dávat. Zároveň já potřebuji nějakou inspiraci, znamená dívat se na nějaké videa, knížky, fotky, zeptat se kolegů, jakým způsobem to dělali, a zároveň si najít nějakou vlastní cestu. Ta vlastní cesta se vytváří praxí a zároveň se vytváří tím, že znám tu inspiraci. Dívám se, jak to dělají v zahraničí, dívám se na videa, dívám se na nějaké superhvězdy, jakým způsobem prezentují. To mi může pomáhat vytvářet tu svoji vlastní cestu. Když už mám brainstorming, uděláte si z toho několik zvuků. Rozdělte si ty nápady do několik skupin, pak se podívejte, jestli nějaké nápady tam vůbec nezapadají, tak dejte pryč. Na tohle to se krásně hodí lepící papírky, post-ity, kde si ty nápady už rozdělíte na jedno té post-ity. Když už budete mít hotovou strukturu té prezentace, tak si z toho ještě odstraníte takových 20%. Proč? Protože na prezentaci dost často koukáme jako na své děti. To znamená, milujete i přesto, jaký jsou. Když je to spratek, stejně ho milujete. Stejně je to u prezentace. Lidé milují své prezentace a slidy, nehledě na to, jak špatné jsou. To znamená, osekejte je 20% a nechte si čas, protože většinou se snažíme říct, jak je milujeme ty své prezentace a slidy, tak se snažíme je říct a nechat tam, co všechno jenom lze. Takže dejte z toho pryč 20% a nechte si čas na konci udělat tam otázky a odpovědi nebo skončit trošku dřív. Nikdo se nebude zlobit. Komu z vás vadilo, že jste byli na nějaké poradě, na nějakém meetingu na prezentaci o minutu, o 5 minut méně? Nikomu. Všichni si stěžují na to, že ty porady a prezentace jsou moc dlouhé. To znamená brainstorming, sbírání inspirace, číst knížky, dívat se na různé videa a blogy různé další lidi ze zahraničí, co vás mohli inspirovat, vytvořit si zvuky, co tam nepatří, tak odstranit a držet se dvou otázek k vytvoření jádra. Co by si lidé měli odnést a proč je to důležité? To vám pomůže z jednoduchých myšlenek vytvořit už hotové slidy. Děkuju, těším se na vás u dalšího videa, sledujte náš Twitter, Instagram, naše videa, štěvnaté slidy, odebírejte ten YouTube kanál, mějte se hezky.